Dneska se koukám na hokejček tady. Hej, na hokejček. A kdy je? Hej, no, ještě fotbal. Teda, ne fotbal. Adama Klapku čeká debut na mistrovství světa. Adame, tak ta trpělivost se vyplatila, jak a vlastně už ten, jak se jmenuje? Hokej. Že lidi dneska se koukám na YouTube, ale prostě ne na YouTube. Ale prostě tady mám takhle ještě tady tuhle. Jsem furt neprozkoumal. Já jsem vám slíbil, že tam strčím hlavu, ale já nevím jak lidi. Jestli tady se to má odendat nějak. Jestli se to tady má nějak odendat. To tady odendal. Mě to skřípilo ruku, ale to je jedno. To bolí jako skřípilo. Ale to je jedno. To hlavně, že trhnou. To hlavně, že tam strčím, ale jau! A když jsem se tady to nevidět, nevím. Tak. Lidi. To je dobrý bordel. Zvuk zipu. Zvuk kroků. Uj. Lidi, mi se tam vůbec nechce jít. Ale my lidi, tady ještě jedna díra. Koukejte, tady ještě jedna díra a tady taky je nějaká díra. Vidíte tady? To je dutý. Koukejte, tady zatím něco je. Zatím něco je prostě. Tady něco zatím je dole. Hej, dole prostě něco je. A to je blbý. Tak já se vám za chvilku ozvu. Lidi, si tam bojím dát telefon. Já si tam bojím dát telefon. To prčejc. To vede nahoru. To vede nahoru. Tam je nějaká trubka. Tam je nějaká trubka. Lidi, no tak teď jsem našel něco, co jsem asi neměl najít. Lidi, já se bojím, já mám husí kůži. Já mám husí kůži reálně. Japonská výbava zahradních šampionů. Nejde to na mě vidět, ale já mám husí kůži. Ty fogo, já se bojím, pane bože. Je něco tady. Vidíte, tady vidíte ty trubky. Já tady nebudu. Já tady nebudu ani minutu. Já tady nebudu ani minutu. Lidi, já se tady na to vezmu normálně buchačku. Já se bojím. Já se to bojím. Lidi, mám tady na záchranu tady drink. Jo, vyzkoušel jsem ho a není dobrý. Ne, já mám teď 80 let. Máme 80. Jo, aha, Aj bože, ale tam já jsem našel něco, co jsem prostě neměl najít. Koukejte. Na mistrovství světa. Zakázané uvolnění v naší zajovací sestavě. Hronek, Krejčík, Pastrňák, Sedlák, Něco šáhlo. Nejde to vidět, ale já mám husinu. Čekejte, já si vezmu baterku.
ukáže Sedlákovi nadhazování. Sedlák vyhrál boli, Krejčík, Hronek. Otázka je, zda budeme znovu tu vyčkávat přípravní třetinu, kterou nám tady náš předvedl vlastně ve všech třech dosavadních vystoupení. Pastrňák. To mě to šáhlo. Na mě to šáhlo.